Tak a máme tady další ráno, kdy lituju toho, že jsem se neprobudila mrtvá. Wake up. Stáhnu vlasy do ohonu, abych nelitovala toho, že jsem se nenechala ostříhat na ježka. A probudím svoje vnitřnosti z klenicí vody. A pokud tomu nevěříte, určitě vyzkoušejte. Ještě si zkusím pro jistotu sama zlámat vás a takové ostatní věci, které mi dělají planý naděje toho, že bych mohla být doma v posteli a zaspat den, týden, 2. Rána jsou přesně ta chvíle, kdy lituju toho, že nejsem kluk a nedělala jsem mi testosteron, protože bych aspoň byla takhle akční, jako se snažím sama sobě lhát. Každopádně vezmeme si kalhoty, jelikož holit nohy jsem moc líná. Srovnáme exteriér dopadnoucí škatulky. Zaběduju nad děravýma kalhotama a náhle se zděsím toho, kolik práce, abych vůbec vyšla z domu, mě ještě čeká. Juhu! Nádhera. Vezmu si tričo, pro jehož existenci padly jedny uplý šaty, jelikož jsem je vytahala, ale co si budem, je to takový jako recyklování. A jdeme zachraňovat vizuální dojem z mýho obličeje, abych dělala pozitivní dojem na lidi, kteří jsou mi u prdele. Ale jak říkala jedna moje dětská kamarádka, nikdy nevíš, koho potkáš, a když teď jsme na Love Islandu nebo v žádný telenovele, život je dráma, co se píše sama. Protože přes chladnější období mívám suchý obličej, tak využiju BB krém, co by měl hydratovat a zároveň moje multibarevné potenciály a vady tak nějak sladí. No, stačí. A jdeme si dostínovat obočí, protože už nechceme čelit tomu, jako to bylo na první stupni na základce, že se mi někdo bude smát, že ho nemám. A ostatně myslím si, že ten obličej vypadá líp, než nějaký má. A teď přijde čas na řasenku, jelikož, jak víme, obdedování tady byly většinou chlapy. Teď to asi zní, jak kdybych jim záviděla, ale v podstatě ne. Jsem vlastně ráda za to, že jsem holka. Možná bych teď měla nakecávat, jak aplikuju nějakou ranní vděčnost a podobně, ale děkuji vždycky akorát tomu, že mám vlastně nový den, kdy můžu znova všechno posrat. Ha. Ostatně, kdyby nebylo chlapů, nejsem tam, kde jsem, nejsem to, kde jsem, nejsem vychovaná tak, jak jsem a ty zkušenosti, co díky nim mám, jelikož to nevím, kde jsou skovaný všechny ty holky, co údajně tvoří většinu populace, ale skovávají se i přede mnou, tak mám se s kým aspoň bavit bez toho, že bych si musela hrát na něco extra nebo na pepinku. A to je asi tak nějak všechno vůči mýmu feminismu. Ale vlastně ani nevím, co řeším. Potřebuju se líbit maximálně tak sobě a nebo té osobě, se kterou budu potom někdy snad sdílet svůj život. Takže no, aspoň nemůžu říct, že jsem se nesnažila, ne? Samozřejmě vyčistím zuby, protože nechci někoho ještě křísit, kde by padnul. Provedu malou kontrolu toho, jak je to stravitelný. I když mi teda stejně nezbývá nic jiného, než se s tím smířit, protože jsem zjistila, že už zase nestíhám úplně na čas. A teď už musím teda hybnout zadkem. A tak díky teda za sklídnutí. Mějte se. Čauko.